vás zdravím. Máme tady pro vás už moje obvyklý, vole, několika, už nebylo takhle, po každých závodech, víte, že vždycky dělám prohlášení po závodech. Poslední vlastně bylo po té Austrálii, kde se zadařilo. Teďka máme po Univerzu. Tam se nezadařilo úplně dobře, protože ale mimochodem samozřejmě máme všechno nafocený, jsou natočený videa kompletně kategorií a v podstatě veškerá dokumentace bude vylízat postupně, nebudu teda všechno najednou. Vy jste vole to zkoukli a to. Takže budou fotky, video, vlastně celá kategorie moje je natočená, celý to semifinále, který bylo budovaný. Co se týče závodů, tak dopředu říkám, ale že jsem v životě neviděl větší závody. V životě jsem neviděl vyšší úroveň závodníků a celkově prostě to jí akce. Bylo neuvěřitelný. Bylo to narvaný hlediště, ty vole, bylo to v divadle, ne vole, na nějaký zasraný, vole, sportovní ploše, vole, a tak dále, jako to dělá JBB. Bylo to neuvěřitelný zážitek, co se týče těch závodů. Jo, pozor, vtip číslo jedno, vole. Neplatili jsme tam nic, žádný startovní, dostal se za čtvrtý místo, vole, takovouhle sošku prostě, bomba, ty vole. Na Olympii, vole, jsem platil 6000 startovní, vole, dostal se za pár dní diplom, prostě. Jo, a mimochodem, dopředu říkám, myslete si o tom, co chcete, na Universe, ve federaci NABA, co se týče závodníků, se IBB absolutně nechytá, co se týče Olympie a Arnold Classic. Arnold Classic a Olympie jsou proti Univerzu podprůměrné závody, co se týče připravenosti závodníků a celkový úrovně. Jo, ty závody jsou úplně grejné, ale 17 lidí v kategorii neuvěřitelné. Prostě, jo. Ty závodníci byli prostě na pecky, ty vole, strašná konkurence, těsivá, takhle to bylo v každé kategorii těch chlapů. Je tam 4 kategorie chlapů, každá vole nabitější než druhá. Jo, tam ty vole, ty chlapy prostě byly na doraz, ale úplně všichni ty vole. Jo, já jsem nic zničí podobně se životě nesetkal. Jo. Byly tam profíci, těch bylo vole 19, vole taky úplně neskutečný formy. Půlka těch frérů by vole bylo schopný, ten frér, co vyhrál, vole, by byl schopný bez problémů konkurovat vole Luizovi, vole, jak vyhrává 212, ty vole. FIPB, jako prostě já když jsem teď viděl skutečnou tvář NABY, tak teď jsem si konkrétně teprve jistý, vole, že závodit NABY je jediná šance, jediná možnost, protože ty vole, ta federace je na takový úrovni, že byste se všichni divili, prostě. To je fakt masakra, je to obrovská výzva, furt prostě, vole, ty vole, já byl extrémně v šoku z toho, co jsem tam viděl. No, to bylo neuvěřitelný, prostě neuvěřitelná show bomba, vole. Jo, i výborně vymyšlený prostě, co se týče programu. Máš tam, vole, semifinále, který se boduje sestavu a porovnávačky a pak finále, který už je jenom pro lidi, takže znova sestava a free posing, jo. To už se neboduje, takže vlastně na té druhé sestavě, ale to free posing už jsme byli všichni nažraný, vole, já teda konkrétně hrozně, protože už to říkal, to je píče, jak jsem nažeral, že jsem se i napil všechno, že to bylo jedno prostě, že už to bylo nebodovaný. Pak samozřejmě první fotky, vole, a první videa, co vyšly, vole, na Facebooku, byly právě z toho finálového, vole, klání, který už vlastně nebylo klání, to už bylo jenom vlastně show pro lidi, kde jsem byl nažraný a bez formy, jako. Což taky byla velká prdel, že vlastně první mě viděli, vole, bez formy a ty finálové věci vlastně. A shodou okolností ještě vole v tom semifinále, kde se jakby bojovalo prostě o to umístění, ty vole, tak se tam vyplul ten přímý přenos, nějak skolabovala technika, takže vole, vlastně nikdo mě ještě neviděl pořádně v té formě, ve které jsem byl v tom semifinále, kde jsem podle většiny rozhodčích, nebo teda podle těch pár rozhodčích, kterým jsem mluvil a podle všech lidí, kteří to viděli, měl skončit první, nejhůř druhý, jo. Takže prostě to čtvrtý místo, s tím jsem byl trošičku nespokojený, ale je to sport, kde se tohle prostě stává, takže jsem se prostě smířil a nebudu si z toho nějak dělat hlavu. Pro mě je důležitý, že vím, že jsem tam mohl vyhrát bez problémů a to je prostě pro mě směrodatný. Co se týče toho závěru, tak tam se poslalo všechno. Já, vole, už 4 týdny dopředu, že jo, byl Brzdár Cup, jelikož vlastně jsem si neodpočinu, tak mi úplně vycucalo, vole, od té doby se to šlo vlastně srát, začal se ztrácet svaly, že to měklo, došlo to do prdele, no a 14 dní před závodem se to spustilo naplno, že jo.
jeden zánět pro duše, pak jsem skončil v nemocnici na dva dny, druhý virový zánět pro duše, ty vole. Střední viróza, úplně všechno, ty vole se dojebalo hrozně. Já úplně ztratil tu hustotu, tu ostrost těch svalů, prostě jsem se úplně domrdal, vole. Prostě já už jsem to chtěl vzdát, pak říkal, dobrý, ale už jsem prostě v té fázi, jo, týden před závodem to prostě vzdáš, tak jsem prostě to nějak intimně doklepal. Už nic nefungovalo v tom závěru, vole, i voda stejkala špatně, vole. Všechno na píču, prostě. Konec, ty vole, nejhorší příprava, co jsem měl zažil. Ale i tak, si mluvím to, že jsou tam výškové kategorie a v kategorii jsem byl podle všech rozhodčích největší, měl jsem nejvíc svalů ze všech těch 17 lidí, byl jsem nejtěžší, protože to mě těší, od Austrálie jsem nabral rovných 5 kilo, což je taky bomba, vole, kdo nabere, vole, za píčeli, 6 měsíců, vole, 5 kilo, někoho takového v České republice neznám. Což tím, takže jsem prostě zase, vole, potvrdil to, že jsem král a mistr pole progresu, že mám prostě největší progres ze všech českých kulturistů všech dob. Takže to mě hodně těší, protože forma díky té nemoci nevyšla úplně na doraz. Nebo takhle, prostě byl jsem stažený na prach, nebyl tam žádný tuk, v podstatě ani voda. Byl jsem velký, ale chyběla tam ta tvrdost těch svalů, která prostě při nemoci se vždycky ztrácí, že dal jsem jich sluzných prášků, že na tu virózu a tak dále, prostě ta tvrdost, ta ústota těch svalů prostě odešla, nedalo se s tím nic dělat, mrzí mě to, mohl jsem jít na jistotu, protože tam právě v tým, aby hodně rozhoduje právě ta tvrdost, bohužel to prostě neklaplo, ale tak jako neposledu si, že jo. Jo, takže to, co se týče takhle, těch závodů a tak dále, shodnu to potrženo příští rok jenom znovu a budu zase o XKV těžší, budu vlastně ve stejné kategorii a zase budu ještě větší, takže už teď jsem byl největší v kategorii, teď budu ještě někde jinde, takže se mají na co těšit, pánové, když budu zdravý, tak se dá z toho fakt zbláznit lidi, jak budu vypadat. Fakt je to, že co jsem jakoby hodně změnil, je to, že jsem dohnal vršek už naprosto symetricky k nohou, jo, to je jedna věc, takže už nikdy nemůžu zvyšíst. A druhá věc, z nohama jsem udělal takovou transformaci, kterou jsem ani sám nečekal, že to takhle vyleze nakonec. Prostě nevím, že ty nohy byly větší, mohutnější a tak dál, ale byl jsem totálně vytruhovaný, prostě i na zadku, hamstringy byly pěkně kulatý, celkově ty nohy působily hodně plným dojmem a hlavně k té hloubce, kterou jsem měl, jsem konečně přidal i to při napruhování. Takže i při propnutý noze už mám konečně pruhy, vole, po těch 10 letech závodění, vole, udělal jsem na obrovský kus práce. Prostě se to pohnul někam jinam, takže konečný výsledku já jsem spokojený, protože vím, že jsem na to měl vyhrát, protože se to nestalo, jsou věci, které já neuvědomím, prostě byl jsem nemocnej a prostě celkově mi to nebylo celý naklonění. Ale fakt je, že reálně s tím, jak jsem to viděl, tak sám sebe jakoby, a jakoby, když se srovnám prostě s ostatníma, tak si dovolím říct, že v JBB v 212 bych se umístil velmi, velmi, velmi dobře. Jo. Vemte si, že mám 170 cm výšku, závodní váhu jsem měl 97 kg na prach a ještě nemocnej, takže jsem fakt pokud ten metrák. Jo, což je další věc, která mě potěšila, že jsem dodržel to, že jsem prostě měl tolik kilo. Jo, říkal jsem, že jsem chtěl metrák, ale říkám na rovinu, že kdybych byl zdravý, tak jsem ten metrák tam měl bez problémů, úplně v klidu. Protože jsem prostě odešel na svalech během té nemoci. Jo, ani tréninky jsem měl, jsem jenom 2+1 závěr, že už to prostě nešlo. Mě tělo už prostě nereagovalo na nic, ale to jsem prostě v prdeli prostě. Jo, takže jsem svým způsobem prostě dodržel všechno, co jsem přece vzal. Bohužel nevyšlo to druhá profikarta. Ale pro mě to asi plus do budoucna, když to dostal tu profikarta, já jsem o tom přemýšlel před závodama. Říkal jsem si, píčo, vole, tak nedostanu profikartu druhou, vole, a co dál, jako, no. Co dál v tým nově budu dělat, říkám, ty vole, a když jsem teďko viděl ten univerz, tak říkám na rovinu, jsem extrémně hrdý, že to na to, že jsem nabije. A další věc, kterou říkám, že i kdybych měl do smrti závodit furt jenom každý rok, je ten univerz, tak je to každý rok pro mě, vole, obrovská výzva. Že ta úroveň těch závodníků v té nabě je o 10 levelů vejš než celý IFBB. Jo, neříkám, že vole, mluvím, pozor, mluvím o amatérské divizi. Jo,
Profíci samozřejmě tam nejsou takový, jako jsou v Open, vole, v FIFA, jasný, ale co, ty profíci, kteří jsou v 212, tak tam by, vole, půlka těch kluků z týna by, vole, z těch profíků 212 bez problémů celou vysvětlala, ale úplně v pohodě, ty vole, jo, úplně v pohodě, jo, takže, vole, to, co jsem tam viděl, mi naprosto odevřelo oči, jo, takže pro mě IFBB je jenom Open Profit, 212 a amatéry má NABA o 10 levelů, o 1000 levelů někde jinde, než celý posraný IFBB, kde se mlátí do prsou, vole, nebo krádej závodníky, ty vole. No. Takže mě to utvrdilo, že se IFBB vracet nebudu, protože proč? Je to tady lepší, jsou tady výzvy, tady všechno, co chceš, a NABA se vyvíjí, ty vole. Budou se dělat další profi soutěže, ty vole, NABA je budoucnost. NABA je obrovská budoucnost, vole, a ty vole, kdybyste viděli jenom tu repre, co jsme tam měli, já jsem byl asi, tyhle teď konec, že jsme byl asi 8, a takovou pohodu, co jsme měli na tom hotelu, vole, celkově, prostě, tam prostě ty kluci spolu fungujou, to je neuvěřitelné. Vždyť se v JBB nesetkáš, na těch závodech všichni se tam zdraví, všichni tam jeden druhý respektujou, vole, to je úplně jiná atmosféra. Prostě NABA je nejlepší federace na světě. No. Já vím, že, vole, JBB má profi, vole, Olympia a tak dále. A všechno, co je amatérský, vole, v JBB, je tak extrémně amatérský proti tý NABě, se to nedá srovnat. No, to jsem rád, že jsem prožil, protože jsem si uvědomil teprve, jakou to NABA má váhu a jaká je prostě realita. JBB za to beru prachy a jenom to tam domrdávají a úplně tam není nic. Jo, tady prostě, jako jakmile mi někdo řekne, vole, že NABA je, vole, druhořadá nebo horší federace, tak nejenom, že mu zlomím vás, vole, zapálím barák, ale v první řadě se mu prostě vysmiju, protože to je chudák, který mi píču. Jo, jenom si počkejte na ty videa a na ty fotky, ty vole. Jo, to se zblázníte, já, vole, z toho byl v šoku. Já jsem nic lepšího a, vole, brutálnějšího než tyhle ty závody a úroveň těch závodníků tady neviděl. V životě ne, já to jsem viděl i k závodu. Jo, závodil jsem na amatérské olympii a proti tomu nebyla, to byla plíva, to kepl. Jo, a můžu to potvrdit třeba, vole, Richard Chana, vole, ten byl taky letos na olympii, když mi to tu úroveň, jaká byla tady, když mu tam ty, vole, master na 40 let, vole, mezi 40 a 50 rokama master, vole, vylezlo, vole, skoro 30 závodníků, píčo, a všichni vypadali líp než, vole, amatéři, vole, v tom, vole, normálně chlapi, vole, v IFBB na olympii, jako ten byl v šoku, ten člověk, ten vůbec nevěděl, která pět, jo. Takže tento klidně Richard potvrdí to každý, kdo tam byl, kdo to viděl. Jo? Takže fakt to bylo super, obrovský zážitek, skvělý výlet, vole, moře jsme viděli, vole, prostě úžasný, protože jsem si to užil. Bohužel teda, vole, jednu noc, vole, jsem protrpěl v křečích, vole, a prokašlal, druhou noc, vole, jsem problil. Prostě bylo to strašný zdravot, to se posralo úplně všechno. Jsem rád, že vůbec jsem to přežil, jsem vůbec byl schopný absolvovat. Prostě takhle. A je to nejdůležitější. Závěrem chci prostě strašně poděkovat všem fanouškům. V první řadě těch, kteří tam vlastně byli, přišlo tam spoustu Čechů a Slováků, se podělal ten univerz, dělali tam neuvěřitelnou atmosféru, bylo to parádní, když tam potom slyšíte, vole, křičet svý jméno, vole, z publika, tak je to super. Jo, mimochodem, víte, jak je nejčím s tím NABě? Že se tam váží závodníků a závodníky nevyhlašují podle čísel, ale jméno. V Anglii, vole, kde nějaký grznář skurvený, úplný hovno, tak prostě mě tam vyvolávali na porovnávačky Filip Grznár a ne číslo, vole, 23, prostě. Jo? Stejně tak jako všechny ostatní závodníky, vyvoláme jejich jménem, že se nás váží, bylo to super, jo? To prostě chytá za srdce, vole, až potom vidíš, vole, co tam pro nás dělají pro ty závodníky. Neuvěřitelné. Tak, chci poděkovat fanouškům, hlavně tady kluku, holkám, co tam byli, co se na mě přišli podívat. Bylo to super, pak jsme si pořád pěkně zahulili, mě to má utrhlo plíce, jak se měl ten kašel, ty vole, tak jsem kašel ještě dva dny potom, to bylo strašný. Ale parádní model, kumpo. Takže vás zdravím.
zdravím všechny ostatní fanoušky tady ve republice, kteří fandili, všem, kteří mi gratulovali, hrozně děkuju. Všichni, co mě hejtovali, tak mám jedno takové prohlášení, teď do budoucna už mě nebaví hejtři, už prostě mě serou, protože ta neúcta, jakou oni mají, já prostě tolerovat nebudu. Takže veškerý prostě hejterský výlevy, veškerý dementní komentáře lidí, kteří mě vůbec neznají, ode dneška budu mazat. Bez milosti. Takže tady nic nepište, mě to nezajímá, vy se taky mě dovolit nemůžete. Já jsem tady pán, vole, já jsem v tohle z toho sportu tady král, ty vole. A prostě vy se taky mě nemůžete dovolit. Já jsem tak velká osobnost, vole, tak úspěšný člověk, že v životě, vole, žádná ani celá vaše rodina, vole, po 50 generací zpátky životě nedokázala a nedokáže to, co dokážu já za pár let prostě. Jo, takže veškerý prostě interský komentář ode dneška mažu, nezajímáte mě prostě. Jo, ale to, já to nemám zapotřebí, vole, tolerovat nějakou, vole, nějaký vaše dementní, retardovaný díl, nějakou vaši neúctu, nebudu to dělat. Mažu vás, běžte do prdele. Jo, chci strašně poděkovat sponzorům. V první řadě samozřejmě klukům z těch virusů. Podpora, kterou od nich máme, takovou podporu nemá, vole, žádný sportovec v České republice, od žádného sponzora. Neuvěřitelný. Teď on, vole, bude ta náře koukat, co mají pro nás, vole, virusáci dokonce připravený. Se posadete úplně, vole, na ruky, ty vole. A prostě jste úžasný a ta, prostě ty věci, co děláte, vole, na nich jsem měl celou přípravu a konkrétně mám připravený potom, jakoby, to je o tom arašidový másle, kterým jsem dojížděl ten závěr, strašně mi pomohlo, jo, takže to je další věc. Samozřejmě, vole, Krosteiner, vlastně originál store, ty vole, taky super, vole, já jsem kompletně hadry od nich, všechno prostě na ty závody, peníze jsem dostal za placenou cestu, tak dá, super, děkuji, chlapi. Studio Ledekor, který, vole, mě stříhal, jo, vole, prostě, který se mě staral, ty vole, vlastní, no. Další věc, paní Ledecký, děkuju, že jo, majitelce. Děkuju prostě všem, co mi pomohli, co mi drželi palce a co věděli, že přesto, že jsem úplně v prdeli zdravotně a celkově, tak jsem to prostě dotáhl a vážím si toho prostě, že prostě ty lidi ve mně nestratili prostě, i když viděli, jak jsem v píči, vole, že to prostě nebude dobrý, tak furt mi věřili, furt prostě doufali, že to dopadne. V podstatě to dopadlo, sám pro sebe jsem prostě vyhrál. Uvedlo se mi něco, co se už asi nikomu nepovede, nebo povede samozřejmě, u těch nemocných závodníků byl mraky. Ale protože jsem si prošel já těch posledních pár dní, ty vole, si nedovedete představit a já tady nebudu plakat, nebudu tady do kamery, vole, si vlívat srdíčko, vole, jaký to bylo peklo, jak to bylo na hovno. Prostě jsem to ustál, vole, byl jsem tam, vole, protože všechny ty sračky jsem přijel čtvrtý místo z univerzity 17 lidí, vole, z nejnabitější soutěže na celé planetě, prostě, co se týče amatérů. Já jsem spokojený, to, že jsem mohl vyhrát, je taky naprosto jasný, to nestačí prostě k tomu štěstí. Takže se mějte, vole, polipřičku se naměřejte, ty vole, protože také ze mě něco máte vyzmrdit, když už to takhle všechny vysáváte. Takže si mějte krásně, teďko teprve sledujte, že teď mám spoustu času a obrovskou chuť něco dělat, takže teď se budou dít věci. Start.